Jenom! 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 Jenom!
Ještě nějaký test toho? Jo, slyším tě takhle 1, 2, 1, 2, 10, 9. To jsem počkat. Jo, aha, aha. Tak třeba takhle, testuju se. Francie v bílých dresech, čeští fotbalisté nastoupí v červených dresech. Takhle asi nahlas budu mluvit. Máme tady sestavu, kde budou chybět tradiční brankáři. Ondřej Bíro, jo, je to tam, OK. A kde vlastně mám začít mluvit? Ty mi mávneš? Krásné sobotní fotbalové dopoledne malého fotbalu. Česká fotbalová reprezentace má před sebou dnes dva přípravné zápasy, ano, musíme říkat opravdu přípravné zápasy s Francií, protože se blíží letní vrchol sezony. Začátku června se odehraje mistrovství Evropy a čeští fotbalisté se potřebují pořádně na to připravit. Máme před sebou dnes dva zápasy v Praze, na Korábě, tady ve Sportcentru, dva zápasy s Francií. Francie, to je trošičku pro české fanoušky a také hráče malého fotbalu docela neznámý soupeř, nevíme s jakým výběrem přijeli, tedy víme samozřejmě hráče, ale výkonnost uvidíme až na umělé trávě. Čeští hráči, český výběr Stanislava Bejdy tvoří především fotbalisté malého fotbalu z Čech. Stanislav Bejda bude některé hráče zkoušet, testovat, protože ještě před mistrovstvím Evropy přijde jeden test, a to na Slovensku, takzvaný Nations Games, tedy hry národů, a soupeřem Česka bude Slovensko, Bulharsko a Izrael. Za malou chvíli oba celky, jak Česko, tak i Francie, nastoupí tady na umělku ve Sportcentru na Korábě. Je pravda, že někteří hráči tu nejsou z té původní nominace, která se několikrát měnila. Brankáři Ondřej Beran a Ondřej Bíro, česká jednička, mezi golmany se neúčastní. A tak dnes uvidíme v sestavě Lukáše Konráda a Milana Bébra, to jsou dva golmani. Lukáš Konrád, ten působí v Jihlavě, týmu Jihlava Miners, a Milan Bebr je zástupce Hanspalky. Ale když se podíváme opravdu na sestavu českého týmu a týmy, kde hráči působí, tak to jsou především fotbalisté malého fotbalu z Hanspalky, z Mostu, z Pardubic. No a své zástupce třeba má i tým Predátoři Praha nebo Partizan Příbram. S Francií se Česko utkalo dvakrát, ale to jedno setnutí, to už je opravdu dávné na mistrovství světa v Tunisku 2017. Je to opravdu už 7 let, tehdy Česko vyhrálo 7-0, ale třeba na Euru před dvěma roky v Košicích, kde se to českému týmu vůbec nepovedlo, tak zápas skončil nerozhodně 1-1. Letos bude mistrovství Evropy v Bosně a Hercegovině v Sarajevu. Jak už jsem říkal, bude to velký turnaj a náročnější než mistrovství světa, protože z prvního koše Čechům los přinesl Slovensko, dále ze třetího koše Španělsko a ze čtvrtého koše Chorvatsko. Vypadá to, že opravdu soupeři budou hodně nároční a Česko čeká velká výzva. Ale od toho je právě třeba dnešní dvojpříprava, která se odehraje tady na Korábě v tom prvním zápase. Budeme společně sledovat, my jsme měli vidět v brance
číslem 1 Lukáše Konráda, 26-letého golmana z Jihlavy. Samozřejmě teď už, když jsou oba dva týmy, jak Česka a tak i Francie, neuměle trávě tady na Kurábě nastoupeni, tak si musíme vyslechnout, jak bývá zvykem, přípravných, přátelských a mezinárodních zápasech hymny obou zemí. Tak to zněl hymny a my se můžeme podívat na sestavy obou týmů. Nejprve Česko, v brance bude, jak už jsem říkal, Lukáš Konrád s jedničkou, alespoň podle nástupu na lavice bude připraven jeho kolega Milan Bebr, dále se čtyřkou Daniel Klíma, s pětkou Tomáš Jelínek, čtrnáctku má Denis Laňka, desítku Daniel Žižela, trojku Vítězslav Hrubý, šestku Jaroslav Kubát, sedmičku Richard Svoboda, dvojku Petr Sirotek, dvanáctku Matěj Jahoda a jedenáctku velmi zkušený fotbalista Stanislav Mařík. Dnešní zápas budou rozhodovat rozhodčí Pavel Kubečka a Tomáš Sýkora. Pavla Kubečku můžete poznat podle toho, že mu ubyly vlasy. Sestava Francie. V brance Ange Besson s číslem 17. Je to tak. Dále Aurélien Dibo, kapitán týmu, má sedmičku, pětku Dardan Hassani, šestku Malik Selmány, osmičku Arziki Bashir, trojku Cedric Sino, jednodvacítku Joan Garcia, Giovanni Calandru, má šestadvacítku Dylan Rozier, devatenáctku a Stefan Sanchez desítku. Trenérem Francie je Jérôme Castagnol. Trenéra Česka nemusím představovat, tím je Stanislav Bejda. Zápas začal, Česko by mělo střídat dvě pětice, Francouzů tolik není. A tak poprvé u balónu už čeští hráči v červených dresech. Tomáš Jelínek je teď na míči. Budeme tedy svědky trošku možná jiné hry než s Ondřejem Bírem, který se často vysouvá, je takzvaným šestým hráčem v poli.
ale teď už Francouzi získávají míč, konkrétně Stefan Sanchez, uvidíme, jak budou, a asi budou, hodně techničtí na balónu, pohybliví. A teď pozor, rozhodčí přerušuje hru, tam došlo ke střetu, já si myslím, že to faul nebyl, spíš špatný dopad na umělku a možná naražená záda. Stefan Sanchez se už pomalu zvedá a když se můžeme podívat i třeba na to, jak jsou výškové poměry na trávníku, tak Stefan Sanchez stejně jako například Dadan Hasány jsou urostlí hráči. Daniel Žížela teď je na hrotu českého útoku. Tam Petr Sirotek, Tomáš Jelínek, který pražská hřiště zná velmi dobře, protože působí v Hanspalce Praha. Sirotek spolupracuje s gólmanem Lukášem Konrádem, nováčkem v národním týmu. Daniel Klíma. Na toho jsem zvědavý, protože na posledním mistrovství světa předvedl docela zajímavé výkony a měl nejlepší čísla. 4 góly a 4 asistence. A je velkou nadějí malého fotbalu národního týmu a myslím si, že bude v nominaci na závěrečné mistrovství Evropy, na ten velký turnaj. Ale ještě předtím, jak už jsem říkal, v Galantě Nations Games na Slovensku. Shodou okolností tam se utkáme s domácí reprezentací a pak na mistrovství Evropy bude následovat další souboj, daleko důležitější, se Slovenskem. Tam došlo k faulu na půlce, jak ukazuje a také píská rozhodčí Pavel Kubečka, to jeho poslední mezinárodní zápas sezóny, kariéry samozřejmě. Jeho kariéra rozhodčí o malém fotbale se blíží ke konci. Česko prostřídalo na trávníku, už jsou další hráči, jako Richard Svoboda, kapitán Jaroslav Kubát pro toto utkání, který je teď u balonu. Kubát přihrává doprava. Tam je Jahoda. Svoboda, Svoboda už to má na střelu, vypálil. Tak první střelecký pokus tohoto fotbalisty z Jihlavy, toho stabilní hráč národního týmu, ale pořád na nějaký větší úspěch čeká. Ale byl to slušný pokus, nerozpakoval se a ohrozil francouzskou branku. Francouzi ještě nevyslali střelu na brankáře Lukáše Konráda. Tahle rozehrávka byla nepřesná a tak teď čeští hráči jsou zase v nápadu, ale přicházejí o balón. Hasány, Sanchez, u balónu je Konrád a rychle rozehrává. Tady je Svoboda. Kubát. No, teď to zkoušel velmi dobře z pravé strany Richard Svoboda, neukvapil se na střelu a chtěl ještě vylepšit pozici. A co je důležité, vyšel mu souboj jeden na jednoho, dobrá střela z první. Jaroslav Kubát vypálil. Jahoda, zahraje se i Konrád, už je na polovině. Častým jevem jsou i střely gólmanů, v tom vyniká Ondřej Bíro. Znovu Svoboda, znovu úspěšný jeden na jedno, tak nakonec ne. Pozor si musí dát český tým i směrem dozadu. Tam už si nabíhal Juan Garcia. Ale zatím aktivnější čeští hráči, dalo se to předpokládat. Balón je na jejich kopačkách. Další střela zase zblokovaná, bude to rohový kop pro Česko. Češi prostřídají svoji pětici, přijde tam zase ta původní, to znamená
Tomáš Jelínek, který už si půjde pro balón, Daniel Klíma, je tam Daniel Žížala. Také Petr Sirotek. No, zajímavý moment, naučená situace. Když vypálil Klíma a ještě tam nabíhal Tomáš Jelínek, který rozehrával roh, teď akce na druhé straně. Takové zakončení, aby se neřeklo, ale bude z toho rohový kop pro Francii první v tomto utkání. Zápas se hraje na 2x25 minut a po každém utkání po jeho konci budou následovat penalty, penaltový rozstřel, to proto, aby třeba Češi před mistrovství Evropy nazbírali penaltové zkušenosti, aby si vyzkoušeli, jaké to je v zápase být pod tlakem, protože penalty na poslední mistrovství světa Česku vůbec nevyšly. Tohle už byl prostor pro Garciu, ale opravdu musíme pochválit znovu českou obranu a za to, jak dokázala zblokovat jeho pokus. Ale Francouzi se dostávají do zakončení. Zatím brankář Konrad zasahovat nemusel, dobrá defenzivní vizitka českého týmu, ale i směrem dozadu Francouzi hrají poměrně kompaktně. Konrad. Jelínek. Laňka. Hodně soubojů teď. Málo kombinace. Francouzi budou vhazovat. Jenom prodloužení dozadu, tohle už si ale Sirotek pohlídal. Želání Laňka teď balony dostávají, chtělo by to zrychlit hru, teď Laňka, na kterého český celek spolehá. A rychle se vrací zpátky, opravdu je to vysilující pár temp nahoru a dolů. Naštěstí to sluníčko trošku zašlo a tak není takové vedro. Tam Daniel Žížela, zástupce Hanspalky Praha, 21letý fotbalista, bojoval na levé straně. Byl to ostrý souboj. Je to balón rozhodčího, míče bude český tým. Garcia bude v pořádku, Češi tedy můžou pokračovat v kombinaci. Hrubý. Kubát. Svoboda. No, zatím se český tým nemůže prokousat v předbranku k nějaké větší šanci přímému ohrožení golmana, který si vlastně na balón nesáhl, stejně jako na druhé straně Konrad. Jahoda a jeho pokus. Dokázal se uvolnit 24letý zástupce Predátorů Praha. Je to jeden z nováčků, kterého Stanislav Bejda zkouší, jak zapadne do kombinace českého týmu. Tenhle dlouhý nakopnutý míč na Arizikyho Bašera. Byl dopředu ztracen, bylo to opravdu těžké pro Bašera. A už může snad pokračovat, jak ukazuje Pavel Kubečka.
který s Tomášem Sýkorou rozhodují tento první duel, který odstartoval po 11. hodině. Druhá příprava, kterou můžete taky sledovat, tak ta začne ve 13 hodin. Beson, dobré napadání českého týmu. A tohle je velká šance, do které se dostal Matěj Jahoda, ale nevyřešil jí. Nebylo razantnější zakončení, ale ta kombinace vyšla českému týmu, takže můžeme registrovat první možnost. Ještě veš, ještě. Francouzi neumí zatím držet balón na svých kopačkách, tohle bylo výjimečné, kdy se dostali kombinací až skoro přes branku. Ale rozje zakončoval nepřesně. Měl to složité, Češi rozehrávají. Kodrát. Volí dlouhý balón. Kondrát. No, Daniel Žížela, to je opravdu složité. Dostal těžké balóny na zpracování a tak Francouzi jdou ve třech dopředu. To nebyla vůbec špatná kombinace, ale teď Češi můžou oplatit stejnou mincí. Nicméně rozehrávka od Daniela Klímy nebyla přesná. Ale opravdu Daniel Klíma jako jeden z mála nováčků se dokázal výrazně prosadit na posledním mistrovství světa. Žížala, Konrád. Teď si Daniel Žížala seběhl zpátky přes golmana Konráda na vlastní polovinu, aby sbíral třeba míče. Klíma, Žížala si řekl pohybem o balón, už je odcentroval, tam ještě hlídku je Laňka před brankou. Bude to rohový kop, jak ukazuje rozhodčí. Ve 14. minutě utkání a dobrá střela! A je tam gól. Česko vede 1-0. Tak dobře rozehraná standardní situace a Petr Sirotek se prosazuje krásnou střelou. Utaženou dostává český tým do vedení. Je to 1-0 pro český tým. No a Češi v další akci, škoda, že nepřišla zcela. Vítězslav Hrubý si to teď trošku vyčítal, že nezakončoval, ale byl pochválen od Standy Bejdy za to, že ještě chtěl jít do kombinace. Pak už by jeho spoluhráč zakončoval do prázdné branky. Tam bylo plno a teď přišel faul od Matěje Jahody. Francie bude rozehrávat z vlastní poloviny. Kalandru, Ange Besson,
zvolil dlouhý balón. Cedric Sino tady urval praporku, jenom prodloužil míč do autu a tak z toho nebude žádná hrozba pro českého golmana Hrubý. Musí zabrat, že ta Hrubého přihrávka nebyla úplně přesná, ale Hrubý znovu u míče. Ještě zkouší dopředu, tam Jahoda, přihrávka na Hrubého neprošla, zase protiútok na druhé straně, ale opravdu Češi se dobře vrací a zachytávají rozehrávky a ty rychlé francouzské breaky. Stefan Sanchez tam operuje na hrotu útoku. Hrubý přišel o míč, ale Francii chybí pohyb. Teď půjdou Francouzi dopředu, no a střela, která skočila před Konrádem, končí vedle branky. To byl zajímavý pokus, Češi zase střídají další pětici. Tomáš Jelínek vypálil! 2-0. Tomáš Jelínek dostal prostor a nikdo z Francouzů proti němu nevyrazil a tak krásně se opřel nártem do balónu a nedal šanci brankáři Bessonovi. Česko vede 2-0 po krásné střele. Besson. Sanchez. Dobrá přihrávka doprava. Tady je Sino. Znovu Sanchez vystřelil a první zákrok Konráda. Češi nezachytili tuhle rozhrávku. Další šance a je to gol. 2-1. Sníženo. Byl to Giovanni Calandru, který snížil na 1-2. Tak viděli jsme před malou chvíli velkou šanci o Francie a pak zakončení, kdy si pohrál Calandru s brankářem Konrádem. Teď Francouzi 2-1, Sanchez. No, tam přišel faul na Sancheze, zakončoval Cedric Sino z levé strany. Konrád si připsal dobrý zákrok, ale teď přichází šance pro Francii. U balónu je Dardan Hassani, urostlý obránce. Přímý kop. Češi musí do zdi. A to bude situace pro gólmana Lukáše Konráda, aby si i Češi vyzkoušeli třeba takovou situaci. Je dobré, že se to právě děje, že to je příprava. Na mistrovství Evropy nás čekají silní soupeři a tahle střela byla zblokovaná. Opravdu Hassani dal do toho hodně síly. Ale Francouzi teď trošičku narušili českou rozehrávku. Balón, který letěl zpátky, se stal kořistí fotbalistů v červených dresech. Daniel Klíma, tomu chyběla přesnost, tak klid v rozehrávce a tedy Češi zase střídají, Francouzi zůstávají.
ve pětici, která před malou chvíli byla tak úspěšná. Konrad. Svoboda, Hrubý. Konrad. Francouzi vysunuli pressing dopředu, začínají tam pořádně létat. A tak to Hrubý zkusil po pravé straně. Kalandru fauloval. Za malou chvíli skončí první poločas, který se hraje na 25 minut. Tady se píská faul na Richarda Svobodu, který zkoušel kličkovanou. A teď něco podobného, co jsme viděli na straně Francie, bude i na straně Česka, ale není to tak z prostředka, je to z úhlu. Možná je to zajímavější pozice na střelu nebo na i přihrávku, kombinaci. V závěru prvního poločasu souboje Česko-Francie tady na Kurábě v Praze ve sportcentru Češi vedou 2-1. Je tam Jaroslav Kubát nebo Hrubý, Hrubého střela. Trefil Hasányho, míč už je u Konráda, který rozehrává. Kubát, Jahoda. No, podívejte se, jak Češi ohrozili hned z autu branku Francie a bude to rohový kop. Svoboda. Tohle vypadá na out. Je to tak? Svoboda. Hrubý. To je dobrý balón. Oh. Krásné vidění Hrubého a přenesení hry před branku, škoda toho zpracování. Sanchez, Hrubý, Svoboda, má tam vepředu teď Kubáta, Konrád. Kubát, Češi už se přibližují, střela z dálky. A je to 3-1 pro český tým. Raduje se Matěj Jahoda. Fotbalista Predátorů Praha se trefil krásně z dálky a je to už druhý gól z podobné pozice. Sanchez. Sanchez šel do střely ještě. Trefil břevno, když se k němu míč odrazil a znovu Sanchez, poté co odrazítkoval břevno. Besson, Bašír, Rozie, Garcia, Rozie, Dibo, ale balon odskotačil do autu, Češi budou rozehrávat. Možná se ještě bude přidávat jedna minuta k prvnímu poločasu. Je to tak? A tohle je zajímavý pokus Denise Laňky, který viděl, že golman Ajax Besson je trošičku z branky a zkoušel ho přelobovat, ale Besson ještě stačil vyboxovat balón, mohl spíše vytáhnout na rohový kop. Laňka žížela před brankou. Přišlo přímé ohrožení ze strany Tomáše Jelínka přímo z rohu.
Fini, c'est la mi-temps. Sanchez. Přidávka do strany. Bašer. A teď nabídka pro český celek. Baníka. Nicméně. Rozje byl včas u Laňky. Češi budou znovu vazovat. Tomáš Jelínek. Bude muset zpozornět. Tohle asi je faul. A odvedli jste Laňky. No tak slyšeli jste, jak komunikují hráči mezi sebou. Denis Laňka říká, že to jsou tarfy a jeho protihráč mu říkal, aby komunikoval v angličtině, že mu nerozumí. Závěr prvního poločasu, ještě Francouzi budou rozehrávat. Tenhle kop po faulu Denise Laňky, který šel ve skluzu na zem. Konrad ulovil balón do své náruče, pak zazněl hvist rozhodčího Pavla Kubečky, který píská toto první utkání s Tomášem Sýkorou. A ukončil tak první poločas. Češi vedou 3-1. Viděli jsme pohledné situace, góly, dva ze střední vzdálenosti. Ale i jeden gól v síti golmana Lukáše Konráda, jihlavského brankáře. Francouzi dokázali snížit. Svým způsobem jsou nebezpeční, ale myslím, že jak jsme viděli v prvním poločase, tak Češi jsou lepším týmem. Teď bude následovat krátká přestávka, kde se oba dva celky občerství. No a za malou chvíli půjdeme na druhý poločas, jak už jsem říkal, tak po skončení utkání, ať to skončí, jak to skončí, budou následovat penalty, penaltový rozstřel. Na každé straně to budou tři hráči. Je to proto, aby opravdu si Češi vyzkoušeli, a možná i Francouzi, tuto herní situaci, která samozřejmě v play-off šampionátu může nastat, a ona nastává, a na posledním světovém šampionátu se Česku penalty nepovedly. Na zpátek, buďte všichni za bolo.
všichni buďte zavolaní, ať je to třeba 3-3, 4-3, 5-3, nezajímá mě to borci, ať tam jsou všichni, pak můžeš odpočinout, jedeš tam 2 minuty, vole, pak si to zase oddychneš, vyjeď zpátky 30 metrů, tady si odpočiň, vyměňte se třeba ty pozice, ale nezůstávej tady, vole. Tady jsou dva na dva, tady jsou dva na dva třeba, to neznamená, že tady mám toho svýho hráče, to je vyřešení, ne, já se skočím sem, sem. Takhle, musíme na ně pát, aby se o něco, když to jde nahoru, tak to asi nejsou nebezpečí. No, ale tady 2 na 2 jsou nebezpečí, kdo dělá, tohle dělá hodně, nějaký tady tohle to, navede, tam jde, no, a tohle to jde, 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 ale tam jsem měl dvakrát dílo na prvé na první polo, jo, ta linka, linka je nahoru, jo. Dobrý, borci, dobrý, jdeme, hoši, zvedněte hlavu, kluci, radost, ty vole, přijde mi to takový, ty vole, že najednou ty vole tréma, tohle to, ježišmana, co se stalo, učíte si to, kluci, ty prézy hrajou, ty vole jsou zamotaní, dva z toho jsem dal, ty vole, teďka na diskotéce, píčo, aby sem přijeli, vole, kurva, tak to někde musí tebe vidět. Ale kluci, jenom za mě. Komunikace, ale, to je jenom zelo. Říkáme, hele, pojď pravá, levá, ale komunikace i nahoru. Když navádím balon, volám na něho, já hned odkuč mi, nechoď mi se, jo? Buď mi hodně, nejenom dolů, komunikace i nahoru. Jinak za mě, jaká mi ho? Jednoznačně, je to tam. Vypadí Suzuko. Ale jasně, pojďte rád do školy. Podle vás to nestačí právě, že je to tak za malou chvíli tady na Kurábě začne druhý poločas přípravného utkání Česko-Francie. Pozorovali jsme tady a poslouchali trenéry českého týmu, že to vypadá, že v jedné formaci půjde Denis Laňka nahoru, zpátky se bude držet trošku v zadních pozicích Žížala, že Češi mají hrát všichni za balonem při útocích Francouzů, že opravdu mají nešetřit krokem, že jich je více na trávníku a že samozřejmě svoji roli může hrát i to, že Česku nebo českých hráčů je 10, že jsou to 2 pětky na střídání a Francouzů je trošku míň a ta únava může hrát svoji roli v průběhu zápasu. Teď si oba dva celky prohodí lavičky. Zatímco Kondrát už si bere a obléká rukavice, tak budu zvědavý na to, jak Francouzi nastoupí, jestli prostřídají třeba Gulmany, nebo jestli Ange Besson odchytá celý zápas, ale viděl jsem pořádně rozcvičovat Jerome Fernandéze, který půjde do branky na druhý poločas. Oba golmani svojí vizáží jsou si docela podobní, ale teď už opravdu se 16. v brance Jerome Fernandez. V útoku Francouzů nechybí s 10. Stefan Sanchez, myslím, že dělá asi největší problémy české defenzivě. Francouzi budou rozehrávat druhou 25-minutovku. Na hrací ploše je ta první základní sestava českého týmu s Laňkou, Žížalou, Sirotkem. Tam taky Daniel Klíma, ale tahle střela, podívejte! Krásná rána Hasányho, který je úplně volný po novém kopu a musíme pochválit pohotovost Lukáše Kondráda. Teď útok 2-2, ale nebyl účinný. Střela, která končí vedle, vypálil Arsky Bašer a
musím říci, že to byly okamžiky pro Francii, která nachytala českou obranu v nedbalkách. Klíma. Konrad zatím nemá komu a tak volí dlouhý balón. Jelínek je tam sám proti Sanchezovi. Více od jeho kopačky odrazil na čáru, bude to rohový kop. Dobrá rozehrávka na laňku, ale tomu zůstal balón u nohy. Ke střele došlo na druhé straně, Sanchez rozehrává doprava a to je velká šance, ve které byl znovu s trojkou Sino. Tak z levé obrany na pravé křídlo, to byl přesun Sína. Francouzi teď chtěli zaútočit z rychlého breaku, to se jim povedlo. Hrubý, to už Češi prostřídali. Opravdu stačí minuta, minuta a půl, maximálně dvě minuty a Česko střídá. Sino. Sanchez. Sino. Asani, Fernandez, Sino. No, tahle kombinace byla pod tlakem tří hráčů v červených dresech a Česko zadarmo získává balón. Hrubý se snažil dostat přes Kalandra, ale ten pozičně zahrál velmi dobře a pohlídal si situaci. Begic. Asmir Begic, hráč, který je nováčkem v národním týmu. Pašar. Sino. Fernandez. Jaroslav Kubát si teď po té, co zpracoval balon, vyměnil míč, ale přichází o něj a dopředu půjdou Francouzi. Všem tam se velmi dobře vrátil Richard Svoboda. Hrubý. Svoboda. Na hrotu teď operuje Jahoda. Kubát. Konrád. Svoboda. Vyhnul se Sanchezovi. Kubát. To je přihrávka, pro kterou si musí trošičku zpátky. Begic, Hrubý, teď to Češi docela dobře rozběhali, Svoboda, jeden na jednoho dobře, byl přidržen, tohle bude faul, Ismar Begic, je na trávníku, to je jeho správné celé jméno. Kubát Hrubý na pravé straně volný, ale tam přišel faul na českého kapitána, tak se rozehrává volný přímý kop. Hrubý láká spoluhráče k sobě, aby si šli pro přihrávku. Jahoda. Teď to Jahoda zkoušel patičkou ještě prodloužit za sebe. Kalandru, tady je Sanchez, Kalandru, dobrá kombinace, málem do prázdné branky. Teď Francouzi český tým rozebrali, ale ta střela šla těsně vedle. Možná to byla i přihrávka, dobrá kombinace Francie.
Oba dva celky, ne, tak Francouzi střídají. Česko má na hřišti tu základní pětici, Denis Laňka ještě přihrál, byl v těžké situaci, chtěl třeba i vymyslet roh, ale nakonec byl faulovaný a to znamená, Češi budou rozehrávat takový zkrácený roh. Klíma. A tam Sirotka, Laňku, Žížalu. Nakonec střela z úhlu, kterou vypustil Tomáš Jelínek, 26-letý fotbalista, trefil spodnici břevna a tyče. Byla to těžká pozice. Chcel prospat balón na branku, to se mu podařilo. Fernandez. Žížala atakuje, získává míč. Po něm Klíma. Teď Češi natáhli hřiště. A Laňka na hrotu to rozpohyboval. Sirotek. Klíma. Garcia. Ale je sám, to je kličkované. Bašar. Znovu Bašar. Kombinace až skoro do prázdné branky a tyto Francouzům vyšlo. Dylan Rozier zakončoval, snižuje na 2-3. Ale byly to narážečky na malém prostoru, které nakonec byly pro Francouze účinné. Česko vede už jenom o jeden gól v této přípravě. Ale tady přichází odpověď Svobody, který trefil se náramně a krátce na to, co Češi inkasovali, teď zase mají zpátky svůj dvougólový náskok. Je to 4-2. Hrubý. Svoboda, autor té předchozí krásné branky. Hrubý, Konrád. Jahoda. Ismar Pekic. Jahoda. Kubát. No, zkoušel napravo na Hrubého, ale byla tam Slona. Ponechaná výhoda. Velmi dobře, tam ale zapracoval Svoboda. Přečetl tuhle rozehrávku. Tak teď jsou Češi zatažení všichni za balonem, tak to si to trenéři čele se Stanislavem Bejdou přáli. Teď Česko Francouze chytlo do pasti, ale tímto odkopem zase o míč přišlo. Garcia. Giovanni Calandru. Garcia, Bašer. To jsou šikovní fotbalisté, kteří opravdu těmi narážečkami deptají český tým. Hey!
Ještě rozhodčí Pavel Kubečka čekal, jak dopadne tahle situace, a pak odpískal francouzský faul. Laňka, předu je Žížela, vedle sebe má Klímu. Denis Laňka to zkusil sám, ale nepochodil. A že by nějak Francouzům ubývaly síly, to se mi moc nezdá. Teď přišel faul Daniela Klímy. Který se přišel omluvit. Všechno bude v pořádku. Jan Garcia ani nepotřebuje střídání, už se zapojuje do hry. Fernandez, jeho nástřel se stal kořistí Rozier. Bašer. Fernandez je z branky. Šel do rizika, musel takto zahrát. Češi získávají míč. Kondrát. A dostal Klímu do těžké pozice. Ve druhém přípravném zápase, tedy v tom prvním přípravném zápase, pardon. Češi vedou pořád 4-2. Ve druhé půli jsme viděli dva góly, každý padl do jiné sítě. Sirotek rychle rozehrát, byl faulovaný. Francouzi těch osobních soubojích teď přitvrdili. Konrad. Jelínek se vysunul a atakoval tam s faulem Rozjera. Část francouzského týmu zase střídá. Uvidíme, co svěřenci trenéra Jérôme Castagnola ve zbytku druhého poločasu předvedou. Například tuhle silu z dálky vypadl Garcia, trefil prvního hráče před sebou. Češi dodržují ten svůj pravidelný interval střídání. Kubát. Hrubý. Hrubě mu odskočil při zpracování míč, ale přesto ještě už to má na levou, vypálil. A trefil Garciu. Richard Svoboda, Kubát. Jaroslav Kubát si to dal na pravačku, ale měl ruku v obličeji svého soupeře Dardana Hasláního, což samozřejmě není povoleno, je to faul, přímý kop pro Česko. Kubát a Vítězslav Hrubý u balonu. Bude to Hrubý, který vystřelil, trefil brankáře Fernandese, který výborně vystoupal na hranici šestnáctky, zmenšil střelecký úhel. Ještě Kubát, Hasáni.
No a teď tohle musí být faul, ponechaná výhoda, Vegič, Jahoda, tam bylo několik faulů v krátkém sledu a to znamená přímý kop. Pavel Kubečka ve své poslední rozhodcovské sezóně a poslední mezinárodním zápase odpískal jeden z dalších faulů. Tedy přímý kop pro Česko, Svoboda, Kubát u balónu, to jsou tradiční exekutoři téhle pětice. A teď budou vymýšlet, ta zeď je dvoučlenná a nepodařilo se propálit dva blokující hráče. Hrubý vazuje. Kuba. Konrád si roztahuje své spoluhráče. No, neudělal to úplně dobře. Tohle se snad nedalo zpracovat. A také nespracovalo, že to bylo hodně prudké, nepřesné. Fernandez, Francouzi půjdou zase do té rychlé kombinace. Co oni občas předvedou, tak dá se na to koukat. Garcia, Fernandez, Sino na pravé straně, Sanchez. Souboj s Hrubým, který dostává žlutou kartu ve druhém poločase. Fotbalista Pamako Pardubic, 29letý. To taky jeden z těch nováčků v národním týmu. To takový ten klasický pes obranář, což teď třeba i dokumentoval žlutou kartou. Myslím, že Jahoda předu se celkem dobře pere o svoji šanci, ale potřebuje si více věřit. Sanchez na druhé straně před brankou dělá tam problémy, má velmi dlouhé nohy. Stav se dlouho nezměnil, pořád to je 4-2. Fernandez. Tenhle balon doplachtil za brankáře Konráda. Vepředu tam teď zůstal obránce Dardan Hasani. Ale protože to bylo od českého hráče, bude následovat rohový kop. Z dálky to zkusil a hodně nepřesně Cedric Sino a my tady na Korábě máme o balón méně. Kubát. Teď to Češi zkoušejí powerplay bez golmana. Pádu zůstal Jelínek s tím rozlišovacím dresem. Prima, Jelínek, Kubát. Když je to 4-2 pro český tým, tak si prostě Češi potřebují vyzkoušet různé herní varianty a situace a to je právě jedna z nich. Teď se Konrád vrátil do branky. Sino vypálil velmi dobře. No. V noze to tenhle fotbalista má, ale Konrád střelu viděl a vyrazil. Sanchez. Hasani. Teď si čeští hráči poradili s útokem Francouzů. Zatím ne, budeme hlad.
Jaroslav Kuba dál pokračovat nemohl, protože byl chycený rukama a je to žlutá karta pro Kalandra. A znovu česká powerplay. Jelínek s rožesovacím dresem. Daniel Klíma, Laňka. No, ucítil kopačky obrovitého Hasányho. Tak teď v té převaze Češi můžou vyzkoušet tuhle herní variantu. Myslím, že to nebude rána přímá, že se bude jednat o třeba nějakou rozehrávku. Ano, všimají prázdnou branku a teď zabránili tomu rychlému nakopnutí dopředu, aby nepadl třeba míč do prázdné branky, ale bylo to s faulem taktickým na Hasányho. Dobrá střela a skvělý zákrok Konráda. Dylan Rozie střílel ze střední vzdálenosti a teď už si nabíhá před branku a podívejte se, tam Češi vypustili obranu a Giovanni Kalandru snižuje na 3-4. Když byl úplně volný Rozie, to by se nemělo stávat. Teď Češi zapomněli se plně koncentrovat. Rozie dával hlavou před branku a tam Kalandru prakticky do prázdné branky uklidil balón a tak golman Konrád byl bez šance. Je to 3-4. Jahoda nespracoval míč. Ho ale vybojoval Hrubý. To bylo čisté, jak sami se slyšeli, jednoho z rozhodčích. Tady je Jahoda, ale byl sám vepředu, ale přesto ještě tam bojuje o míč a je z toho autové vazování pro český celek. 49. minuta tohoto utkání. Česko vede 4-3 nad Francií, znovu to zkouší v powerplay, aby si nacvičilo tyhle ty herní varianty. Málem z toho byl vlastní gol. Následovat bude rohový kop. U míče je Hrubý. Jelínek, Kuba, tady je Hrubý, bude mít časy zpracovat i dobře rozehrát. Svoboda, jeden z autorů dnešních gólů čtyř českého týmu, tedy zatím Kubát, Jelínek, Svoboda bude operovat s Jelínkem, teď Češi pod tlakem, tady je Jahoda, dobrá přihrávka doprava, Svoboda, tedy Vítězslav Hrubý, který netrefil balon úplně z první. Svoboda. Jestli se nemýlím, tak byl odpískaný faul na Oralina Dibose. Za malou chvíli by měl zápas skončit. Česko vede 4-3, jedna z posledních šancí Francie v této přípravě. A teď ještě Francouzi mají čas se nějakým způsobem domluvit. Hodně je tam v tom aktivní Sanchez, který
je před brankou. Určitě tam bude clonit golmanovi, ne tak kde vedle. No, teď jsem asi nepochopil, co Francouzi chtěli udělat. Docela tuhle poslední šanci odflákli. A tak zápas končí vítězstvím českého týmu 4-3. Diváci viděli 7 gólů. Viděli dobré kombinace, krásné góly, ale taky jsme odhalili i některé nedostatky ve hře českého týmu. A to především v defenzivě. V určitých momentech se Francouzi snadno dostali ke gólovým střelám. A teď se tady pod námi hráči plácají, pozdravují, ale myslím si, že by mělo dojít ještě k těm penaltám. Denis Laňka už odchází do kabiny. Tak je otázkou, koho teď oba dva trenéři vyberou. Možná, že to ani Francouzi nevěděli, že se to rozvídají teď. Tak jde o to ještě, kdo bude začínat, na jakou branku se bude kopat. Tak oba dva kapitáni teď u rozhodčího Kubečky a také u druhého sudího Sýkory. Tak bude se kupat na tu branku po levé ruce, na levé straně. A tohle to je dobrý, hele. Všechno už je připraveno, teď jenom o to, kdo penalty zahrávat bude. Tak třetí vzájemné utkání mezi Českem a Francií skončilo vítězstvím Česka 4-3. Takže Češi už mají příznivou bilanci s tímto soupeřem. Trošku to trvá, než se Francouzi rozhodnou, kdo si penaltu půjde kopnout. Jako první to bude tady soupeř s 21. Jde pomalým krokem k míči Joan Garcia. V brance bude Konrád. Pár úkroků Konráda, který ale byl přelstěn. Garcia se trefil. Teď své dovednosti půjde ukázat Denis Laňka, fotbalista Mostu. Jedna z hvězd domácí Superligy. A Laňka proměňuje, i když tam francouzský golman šel. Vězte, že to není třetí rozhodčí, že to je opravdu golman, který má podobné barvy, tedy žluté svítivé triko a černé trenýrky. Po první sérii 1-1 a teď už je to 2-1, protože Arisky Bašer se trefil do šibenice, nekompromisně míč zavěsil. Je to tedy 2-1 pro Francii, u balónu Hrubý. Pamako Pardubice a Hrubý trefil stranu, kam šel golman Jérôme Fernandez. Takže po dvou sériích je to 2-1 pro Francii. Ale
Cédric Sino je nekompromisní, 3-1 pro Francii, a teď je otázka, jestli ještě to Češi dokopnou. Opravdu je to jenom příprava, takže za normálních okolností už by byl konec penaltového rozstřelu. Daniel Klíma, jak už jsem říkal, na mistrovství světa 4+4. Klíma s přehledem proměnil, Francouzi v této disciplíně tedy vítězí 3-2, ale v zápase 3-4 prohráli. My si to všechno zopakujeme od 13 hodin, kdy tady na Korábě v Praze začne druhý přípravný zápas stejných soupeřů. Takže teď mají oba dva celky čas na odpočinek, nějakou menší regeneraci, doplnění paliv, a pak o 13 hodin půjdeme na druhé přípravné utkání českého týmu malého fotbalu proti Francii. Do té doby ode mě je to vše a za nějakých 50 minut znovu naslyšenou. On t'a dit juste avant, on dit double couverture.